zbláznuji se nyní. A tady pokus 3 kilometry před Udine, před výjezdem do Val Thorens, o pokus o nejstrašnější pohyby rukou na světě, by Štěpán Louda. Neskutečné. Pravdě neskutečné. Kdo vlaku asi dělá choreografii? Ježiš, to je neskutečné. To je neskutečné. Ale on to má energii, normálně má tam energii. Jo, prdele. Dobře. Je to tady! Vyvrcholení! Ano, tak... Ježiš, to je rychlo. To nemá konce, to nemá konce! Krásný, děkujeme, padnul vyčerpání. A my pokračujeme v cestě.